Právě, že je třeba podpořit jinou kandidaturu. Tak? Ano. Představ si, že tuhle byl u mě na večeři náš poslanec. Valtier, to je můj známý, prokázal mi už lecjaké služby. Kašlu na Valtiera, no ale mluv dál. No a tak se dal slyšet, že by měl někoho na to starostenství. A? No, já se ti přiznám, že jsem napřed taky zaváhal. No mluv, mluv, já se držím. Je to Zef Malore. Starý přítel rodiny. Ano, já vím, co chceš ne, říct. Ne, to nevíš. Ale vím, znám to z paměti. Jsi přesvědčený, že tě Zef udal Němcům? Nejsem přesvědčený, já ho viděl. Ale to ještě není všecko. Honore, po 20 letech už bys mohl dát pokoj. Ne, snad kdyby šlo jenom o mě. Jenomže jak se to vlastně stalo, to nevíš. A nikdo to neví. Byl přitom jen Tušer a ten druhý den padl. Naštěstí. Takže o tom nemohl povídat. A povídat o čem? Tak já ti to povím. Tím, že mě udal prušákům. Pan Zef způsobil, že matku, tvou matku i mou, znásilnil jeden Němčov. Honore! Aha, tak vidíš. Respektuj mrtvou matku! Mrtví, mrtví, ti se stydět nemohou. Ale já jsem to taky zažil a jsem živý. A Zef, který na mě ty prušáky poslal, ten není ani trochu mrtvý. Ne. Ty se zbláznil! Ten den, kdy prušáci přišli do vesnice, schoval jsem se pod postel. A když pro mě přišel kapral, aby mě odvedl, matka se pro mě obětovala. Přímo nad mou hlavou. Tohle má na svědomí tvůj Zef.